Ahoj, vítáme vás u dalšího dílu Kafemlenku. Tentokrát je to pokračování rozhovoru s klukama z Automatiku. A budeme si povídat o WordPressu a o firmě jako takový, co dělá a co je na nich zajímavý. Aby jsme nezapomněli na důležitou věc, já jsem Honza Novotný z G4est. A já jsem Petr Freshman z Abra Flexibí. Tak se dobře bavte. Tady další díl s klukama z Automatiku a tentokrát si budeme povídat o Automatiku a o WordPressu. Takže kluci, představte se prosím znovu. Takže ahoj, já jsem David Biňovec. Kdo se sledoval minulý díl, tak víte, že dělám ve WordPress.com VIP týmu, kde se starám o velký a náročný klienty. Ahoj, já jsem Honza a dělám v Automatiku, se starám o platby přes kreditní karty nebo ostatní platební systémy. Tak já možná položím první otázku teda. Mě by zajímalo, co je hlavní biznis WordPressu, protože WordPressy všichni stahujeme a používáme zadarmo, tak vlastně co mě teda mimochodem poměrně jako dost zaujalo, že čtvrtinu, vlastně na čtvrtině všech webů jako na internetu, nebo možná dokonce třetině už teď, a vlastně zatím stojí 500 lidí z toho Automatiku od vás, jo? Což je prostě neporovnatelný s tou stafáží, kterou má Facebook a Google a tak, což jako mně připadne dost úžasný. Teďka si nasekal spoustu bod a Honza tě budu říct asi strašně opravdu. Že napřed musíme rozlišit WordPress.org a WordPress.com. Mm-hmm. WordPress.org je ten open source projekt, který si může každý stáhnout a nainstalovat na svůj server. Mm-hmm. WordPress.com je v podstatě to samý, akorát trošku líp zabalený a to je na našich serverech. Mm-hmm. Těch 25%, to je všechno tady tohle dohromady a samozřejmě většina z toho je těch WordPress.org serverů. Mm-hmm. A je to 25% z milionu nejnavštěvovanějších, nejde to z celého webu. Aha. Nebo z 10 milionů, pardon, nekecám. Aby se měla metodika, jo, že je nějaký takový číslo, že se vezme se top 10 milionů webů, ne? Takže to, z toho vzniká to číslo. To jasný, tady je vidět, jak ten marketing výborně funguje, protože já jsem si z toho vzal ty hlavní claimy a vlastně vůbec ne. A můj web, který má malou návštěvnost, tam je započtený taky, nebo ne? Je tam to, takže tam jsou myslím, všechny ty velký a včetně všech těch WordPressů i těch malých. Ale ta metodika opravdu jako odpovídá, že to v podstatě jasně, je pitavé. Je to statistika pořád, no. Jasně. A je, jako je lepší to říct takhle, jsou i lidi, kteří říkají, že je to 25% internetu, což nemůže být internet, je spoustu jiných protokolů, než jenom HTTP, HTTPS. Takže web máme správně. Já ty jsi říkal, že 500 lidí z Automatic, v Automatic nás 500 ještě není. Aha, je nás tam 420. Takže ještě půl roku počkáme, ne? Rostem raketovým způsobem poslední dobou. No ale ne zas tak raketovým způsobem, jako jak ty ostatní chtěli. Internetové firmy velký. Aha. Pořád je to na té kvalitě těch zaměstnanců. No, tak každopádně jsi slyšel, že Automatik je jako miliardově dolarová společnost. To se těžko určuje, protože my nejsme na veřejné burze, takže... Většina těch startupů není jako... Tohle už je 10 let starý startup. Tak dobře, tak kluci, hezky jste mě rozebrali, jak jsem řekl, že špatně. A teď nám teda řekněte, co teda ten biznis, který zatím stojí. Nejvíc business. Vyděláváme na placených službách na WordPress.com. Mm-hmm. Když si zaregistruješ blog na, nebo stránky na WordPress.com, tak většina je zadarmo. A pokud chceš nějaký další služby, tak... To je to, na čem vyděláváme domény, nebo víc místa na videa a takové věci. Nějakou svojí částí a špetku do mlýna přispěje taky VIP tým, který vlastně na té samé infrastruktuře, na té jedné ohromné multisite, která pohání tady ty všechny blogy na WordPress.com, tak tam spouštíme právě ty velký klienty, který platí o dost víc než běžní uživatelé na tom WordPress.com a taky se do těch čísel, do toho výkazu podepisujeme. Jsme tam na nějakém třetím místě těch příjmů. No. Mm-hmm. A ty jsi tam zmiňoval i takový jako klienty, jako je Facebook a co tam máte za ty jména? A těch jmén tam, já vždycky bojuju s tím, který jména uvádí v České republice, protože ty jsi sám si zapamatoval Facebook, což je jako správně, máme tam Facebook, nemáme tam Facebook, který všichni používáme každý den. Nebo většina lidí používá každý den, nebo spoustu lidí používá každý den, ať nejsem nikde mimo. Ale Facebook u nás spouští menší projekty, které běží na doméně fb.com mm-hmm. a jsou to třeba Instant Articles, ta promostránka, tady ty věci, to jsou
ty věci, který, o které my se postaráme líp, než oni by se o ně postarali sami interně. Mm-hmm. A je docela zajímavé, že třeba blogy ale si dělají na své platformě, že jo? Tam, co jsem četl, tak jak, tam... Jak který, jak co, protože Facebook funguje na v principu spoustu týmů, který jsou rozdělený, mm-hmm. každý tým má vlastně volnou ruku tady v tom, pak tam mají nějaký interní tým, který dělá code review a který vlastně my ve VIP týmu děláme tady v těch případech, který hostují u nás za ně. Mm-hmm. Potom z dalších klientů je tam třeba Time, časopis Time. Ten, jako, ten jejich hlavní web jako používá WordPress, ten, ten časopis jako takový ten internet? Time zrovna jo. Time takže zrovna hodně, jo. Jako, hodně upravený vizuálně. Jako. Ale to není poznat, je, to, je to WordPress, jako, to na WordPressu se dá udělat spoustu věcí. No. Tak my WordPress taky používáme. Potom ještě v Čechách asi stojí za toho víc třeba CNN, protože to je značka, kterou taky lidi znají. UPS třeba u nás má taky nějakou stránku. Flexibí. Flexibí, ale není na WordPress.com VIP. To asi, asi ještě ne. A tam si zase plásnu nějaký číslo, který jsem si zapamatoval z těch vašich marketingových článků, je, že tam je nějakých třeba 130 milionů unikátních uživatelů, což je taky obrovský číslo. Kolik serverů jako zatím je, protože já zase jako co by javista, tak žiju v takovém jako domění, že to PHP je jako vysoce neefektivní jazyk, jo, tím, že vlastně no. musí rozparsovat. Proti garbage kolektoru, to, to není jo, tak hrozný. Ale jako ty, ty zdrojáky WordPressu nejsou malý a jako rozparsovat to, interpretovat to jako v reálném čase, pak to zase zapomenout, to prostě není, to, to jako už na první pohled z toho čiší, jako, že to není úplně jako jednoduchá věc. Spousty věcí tady z tohle nevidím, protože pro mě se to chová jako black box, o který se starají administrátoři. Mm-hmm. Ale co je zajímavé právě ohledně té rychlosti, tak ano, načíst PHP zdrojáky celého WordPressu trvá strašně dlouho. A proto třeba u APIček děláme to, že máme, říkáme tomu prefork, že načteme všechny zdrojáky napřed. Mm-hmm. A ten proces čeká na request, ten request přijde a už načtený WordPress mu odpoví rychle. A tím vlastně zvládneme skrouhnout až 100 milisekund nebo tak z toho requestu, který by byl vlastně jakoby ten mrtvý čas. To je docela zajímavý trik, no protože Facebook, že jo, ten taky byl původně na PHP, nebo pořád ještě asi běží, že jo, a ty k tomu přistoupili tak, že to kompilují do C-čka a vlastně funguje to, no oni mají nějaký hip-hop tomu říkají? Hip-hop virtual machine. Tady s touhle platformou se taky experimentuje. Ale tím, jak ty naše zdrojáky jsou strašně složitý, tak zatím je to jenom pořád ve fázi, že to vždycky spustí, nahlásí Facebooku nebo jako tomu projektu, na čem to crashuje a počkej na další verzi, tu pak spustí a nahlásí problémy, na čem to crashuje. Jasně. Tak možná se jakoby k tomu, tomu WordPressu, ty jsi se trochu za to... Ale tak než si to rozmyslíš, tak já mám další, další dotaz. A když jsme si tady povídali předtím, tak jste říkali, že v podstatě deploy na produkci můžete udělat kdokoliv z vás jedním tlačítkem. Mohli byste jako zkusit třeba o tomhle jako víc popovídat, jak to máte nastavený? Každý, kdo má přístup pro komitování do toho hlavního backendového repozitáře, který je teda pořád ve zvenku, tak může z toho serveru, na kterém to testuje, napsat deploy, enter, nebo deploy a co. A to zhruba za 15 vteřin ten kód nasadí na všechny servery, které máme. Mm-hmm. A mezi tím jako nějaká stage třeba unitových testů a podobně, jako ne, je to takhle, až takhle neformální? Je to opravdu až takhle neformální, když jsou správně napsané unit testy, tak ty se spustí na pre-commit hooku. Mm-hmm. A potom máme sadu integračních testů, která se spouští ale až nad tím, co už je opravdu komitnutý. Až je to vydaný. Až je to vydaný, tak nad tím se spouští. Release early. Calypso má trochu, tenhle proces trochu složitější a už takový jako trochu lepší, ale ten backend je opravdu takhle neformální. Takže ty integrační testy jsou takový spíš jako smoke testy, spíš jako read only, nezapisujou, protože to byste si zapisovali že do produkce, kdyby tam dělali nějaký invazivní jako operace. My máme takový trafik, že když ty testy zapisujou dvakrát do hodiny něco do těch testovacích blogů, tak to jo, v podstatě jasně. Strašně málo dat, takže můžou. Jo. To je docela zajímavý způsob. No a u toho Node ty jsi naznačil, že tam máte ještě vedle, že jo, to je ta nová věc, Calypso. To je to téma, co jsem chtěl. To funguje na trošku jiným principu, tak tam no, jak to máte nastavení? Tam to funguje tak, že jednak ty requesty jsou všechny servované přes WordPress.com doménu
a tam je nějaký load balancer, který to rozhodí, jestli je to ta backendová část, která je pořád v PHPčku, anebo jestli je to ta nová část. A ten samotný deploy probíhá tak, že je to GitHub repozitář. Když se udělá pull request, tak tam se spustí sada testů, která je přes CircleCI napojená. A potom, co se ten pull request mergne, tak se spustí generování Docker image, která se otestuje na testovacích prostředích. A když je otestovaná, tak se přes jedno tlačítko deployne do produkce. A ta Docker image se spustí na těch produkčních serverech. Tenhle proces trvá trochu díl, je to většinou tak 10 minut, než se ten kód dostane od toho commitu do produkce. Jo. A je to živelně v tom smyslu, že jako když se dodělá nějaká feature, tak okamžitě jde na produkci, nebo máte nějaký milestone, kde se snaží... Máme proces, že každý pull request se musí prohlídnout dalším vývojářem. A pull requesty jsme se naučili, že musí být co nejmenší. Takže co nejmenší věc, která jde, tu rovnou commitneme, rovnou deployneme. Pokud je to něco, co nedává smysl rozdělit do takových malých částí, tak se to skryje za feature flag a deployuje se to postupně. Jasně. Takže jako na Gitu X jako různých branchí ne, všechno se snaží co nejrychleji dostat do masterů a long living branches ne, nedělá. Čím díl ta branch trvá, tím horší to je. Vlášť ve chvíli, kdy používáte SVN, tam je to fakt peklo. Což je teda furt lepší než CVS. Já jsem kdysi mergeoval v CVS a dělal jsem to dva dny. No, tam je to zlý. Ne, vždycky se používá jenom SVN-ko, protože třeba Calypso se vyvíjí na Gitu. To jo. A SVN-ko je vlastně takový to starý jádro toho WordPress.com a VIP klienti, který opravdu i tady ty velké firmy, co jsem třeba jmenoval, tak prostě musí používat SVN-ko, protože jeden ve SVN-ku. Tam je ještě takový jeden mezikrok toho deploy, že ten jejich kód prochází podrobným code review z pohledu bezpečnosti výkonu a taky nějakého toho stylu kódování, který děláme ručně pro všechny klienty, pro každý commit zvlášť. A oni žijou na stejné infrastruktuře, nebo jsou jako oddělený aspoň trošku od ostatního provozu? Na stejné infrastruktuře. Úplně na stejný. My jsme to tady trošku nakousli, mě by zajímalo jako něco o Calypso, a ne kdy bude WordPress JavaScript. Calypso je v podstatě přepis té administrace, která se používá na WordPress.com. A zveřejnili jsme to jako firma takhle brzo, protože si myslíme, že je to zajímavý pro ostatní vývojáře. No, už to používám. Ale rozhodně to není tak, že bychom říkali, že v další verzi WordPress.org bude tady tahle věc defaultně. Všechno je to v podstatě v plenkách a jak to nakonec dopadne, nikdo pořádně neví. My si tohle to taky můžeme dovolit, protože na WordPress.com máme vlastní REST API, která vlastně do WordPressu, který vy si třeba stahujete, instalujete u sebe ve firmě, používáte ho na blog, tak tam se REST API teprve ještě pořád dostává. Teďka ve verzi 4.4 byla první část té REST API, to byla taková ta infrastruktura, proto aby to vůbec mohlo běžet, a až v další verzi se dostanou ty endpointy, které budou moci vývojáři využívat. A potom na WordPress.org nebude problém udělat něco podobného jako Calypso nebo jakoukoliv jinou React aplikaci nebo Backbone nebo jakýkoliv framework bude, když se tohle z toho bude vysílat zrovna moderní. Takže... Já používám teda jako to Calypso, používám normálně WordPress.org a mám v tom ten Jetpack rozšíření. A to API teda, který vy používáte na WordPress.com, bude i v tom WordPress.org? Jakoby, nebo je to plus minus jakoby to samý, nebo? Ten problém, že ty apička vznikaly tak trošku živelně, co jsem tak zaznamenal nebo pochopil. A teď se právě snaží, aby se ta verze, která je v kom, sjednotila s tím, co bude v tom org. Takže to bude hlavní bod příštího roku. Nebo tak. Já jako WordPress jako takový ten vývoj moc, to jde prostě kolem mě. A ty jsi říkal, že děláš na Calypso přímo, nebo? Já jsem mě na Calypso najali, ale potom jsem souhlasil s tím, že mě přesunul právě na tu backendovou část těch plateb, takže dělám hlavně v PHP. A dělal jsi chvilku to Calypso vůbec, nebo? Jo, pracoval jsem. A jak dlouho? Tak čtvrt roku. Mně to přišlo jako docela hodně zajímavý a podle mě jakoby do budoucna to nahradí tu administraci, co je v tom WordPressu, že prostě to API se sjednotí a v tom WordPressu ta administrace jakoby uzovka zmizí, až se to doprogramuje pořádně. Ta Calypso nahradí to, jako, protože podle mě, já si prostě myslím, že dlouhodobě, až bude to API, takže se v podstatě WordPress jakoby nahradí v tom PHPku za něco novýho, jako, že to bude, ale nejlepší je prostě takováhle jakoby inkrementální cesta, mi to přijde docela jakoby rozumný krok. Jako. A když jsem to četl, tak jsem si říkal prostě hurá, to je fakt dobrá věc. Jako.
A to Calypso řeší čistě náhradu jenom té administrační části? To je první krok, jako, protože ta administrace je jakoby v tomhle směru nejjednodušší, protože tam jsou jenom pár vozovkách pluginů, jo. Když to ten WordPress jako takovej už mají všichni customizovaný, jo. Takže to není úplně tak jednoduchý to jako překlopit, jo. Ale až bude ta administrace a možnost vlastně jakoby přes API pluginy, aby spolupracovali s tou administrací, tak tam se vlastně většina těch problémů vyladí a pak v podstatě nebude problém udělat jako WordPress, nechci říct 2.0, ale kde bude, tady v podstatě bude mít stejný API, ale bude backend napsaný modernějšíma technologiema. No. Protože prostě ty pluginy už na to budou mít funkce a opravdu to bude jenom to. To je můj odhad teda soukromě jakoby bez toho, já, co může být. Možná trošku korigoval. Protože on nemusí být žádný WordPress 2.0, říkám příští verze WordPressu, což je verze 4.5. tak bude mít REST API přístupnou pro všechny vývojáře, kteří mají blok na vlastním serveru, na vlastním železe nebo na cloudu a budou si s tou REST API moct hrát a budou moct vytvářet nejenom administraci, ale budou moct vytvářet aplikace, které vlastně poběží úplně na jiném serveru a jenom na nějakém jednom serveru vzadu budou mít ten WordPress s tou REST API a přes ní tam můžou ládovat do toho příspěvky, custom post types, všechno. A získávat ty data jenom v té aplikaci, která může běžet na mobilu, může běžet na notebooku, stejně jak jsme teďka udělali release 3 aplikací pro Linux, pro Mac a pro Windows. A to všechno vlastně bude moct napsat jakýkoliv JavaScript vývojář, nebude muset znát WordPress, jak vůbec běží, nebo jak ho ovládat, protože ho bude mít všechny ty funkce viditelné přes REST API. Jo, ale třeba nebudou pluginy do WordPressu, což je hodně důležitá věc, no, to musí být pořád PHP, protože ten redakční systém jako je jo, to, jak se to vizualizuje, je v podstatě pořád PHP. Takže já si jako myslím, že to je takový ten postupný krok předělávání, protože udělat něco jako řekněme, tak teď začínáme pracovat na WordPress 2.0 a všechno ostatní je jakoby nekompatibilní, to je prostě se střelení do nohy, jo. A výhoda WordPressu je v tom, že je prostě 15 let skoro kompatibilní, prostě 15 let starý plugin by tam plus minus mohl fungovat, jo. A já si myslím, že tohle to je cesta, jak to udělat tak, aby prostě nebylo něco jako prostě WordPress 2.0, kterým se všechno zruší. Prostě přijde nová administrace, aby v té administraci ten plugin fungoval, tak se změní jeho architektura, aby ta editace tam byla definovatelná, tím se to tam zobrazí, dostane se do API a pak už v podstatě, když mám tohle, tak udělat jakoby něco, co používá stejnou tu administraci, která je hodně velká a důležitá, něco, co to jenom vyrenderuje, tak jakoby klidně může být ten API jako backend, tak to jako výrazně jednodušší. Jo. A znamená to prostě jakoby cestu, jak udělat ten přechod. My třeba v Abře hodně řešíme tyhle ty cesty, jak jakoby se nestřílet do nohy a přitom být schopný inovovat. Vývojáři by nejradši jako teď to zahodíme a začneme to teď, uděláme to konečně pořádně. Jo. A to je cesta, která prostě nefunguje. Jo. A mě tohle, to, co se prostě děje v tom WordPressu nebo s tím Calypsem, mně prostě přijde, že to je jako jediná možná, jak dostat ještě něco jiného, než je teď, protože prostě nemůžeš, jo, třeba typicky chci provozovat WordPress nad Postgresem, no to je prostě hrozný problém, jako, protože tam se musí měnit vnitřnosti toho a každá ta verze je nekompatibilní, protože prostě na to nebylo připravený, že jo. A tím, že se to prostě udělá tohle, tak si myslím, že to možný je, protože tím se to jádro toho starého zmenšuje, až to bude vlastně malinkatý krok. Takže nakonec v podstatě administrace bude stejná a bude WordPress 2.0, který jenom renderuje jinak, jiným způsobem třeba ze stejné databáze, jiným způsobem ten obsah, jo. To je jako můj odhad, ale samozřejmě v automatiku nedělám. Potkáme za 2 roky a uvidíme, jak to bude. No. Třeba budeme dělat o tom, jak je WordPress Node.js. Já bych ještě, můžu ještě jednu korekturu. Jo, rafně. To se děje pořád všude na světě. Automatic nevyvíjí WordPress. Ale dělal to dřív, ne? Třeba ten Mac jako spustil. Já to chci právě jako vysvětlit a Matt Mullenweg, který vlastní Automatic, tak opravdu udělal fork Café blogu a začal vyvíjet něco, čemu se říká WordPress dneska. A ten WordPress je komunitní projekt. Na verzi 4.4 se podílelo přes 427 core committerů. To jsou lidi, kteří měli možnost svůj patch dostat do toho WordPressu, tím spravili nějakou věc nebo přidali novou feature a jenom 47 lidí, tady z těch 400 lidí bylo z Automatic. V Automatic máme jenom tým 9 lidí, kteří se zabývají aktivně vývojem WordPress.org a jsou za to placený, ale našlo se dalších 38 lidí, kteří tam dobrovolně ve svém čase přispívali zase. A stejně tahle se našlo dalších 350 lidí po celém světě, kteří byli ochotní do toho WordPressu věnovat svůj čas, znalosti a měli chuť tam něco upravit. Takže Automatic jako nestojí za vývojem WordPressu a ani nediktuje,
jakým způsobem by se WordPress měl vyvíjet. To, že jsme teďka ukázali, že na naší REST API, která s tou, co je v jádře, nebo bude v jádře, nemá nic společného, že na ní jde postavit nějaká jiná administrace, to je prostě ukázka toho, co se bude dát dělat i s tím WordPressem, ale nějak ten vývoj neovlivňuje. Já vím, já tohle to jako chápu, protože to open source, na druhou stranu Automatic stojí a padá s WordPressem, jo. A mně prostě přijde, Calypso je open source, jo. Takže je to open source, bude snaha to, aby to API bylo kompatibilní, takže v podstatě to API se spojí, aby to bylo. A mně to prostě přijde, že ve chvíli, kdy se vydá Calypso a ta administrace to Calypso je fakt jako svižný, příjemný, pracuje se tím jako pěkně. Jasně, chybí tomu ještě některé funkce, ale mě třeba žádná neschází teda. Jako. Kromě teda těch pluginů jakoby jde nějaký rozšíření, jo. A já si myslím, že prostě tím je, ne že bude diktovat, jo, ale prostě ovlivní tím, že prostě vydá Calypso, řekne tak, a teď jo, pokud to chcete, tak to vemte, jo. A většina lidí řekne, jo, tohle je cesta do budoucnosti, tak jo, půjdeme do toho, jako. Jo, jako rozhodně ukázali jsme, co lze s WordPressem dělat a já pevně věřím, že se toho lidi chytnou, protože to, co jsem přišel komentáře, tak ten kód je na dobrý úrovni, a je to rozhodně jako způsob moderního vývoje na internetu, na webu určitě, jo. Já ještě možná trošku odběhnu, já jsem v poslední době jakoby téma začal hodně používat aplikaci nebo command line příkaz wp-cli, což je jako příkazová řádka, příkazový tool WordPressu, což jsme začali používat na upgradey, že v podstatě máme automatický upgradey WordPressu, kde je bezpečnostní problém, je tam bývalo asi hodně, nevím, kolik tam je tolik dneska. Proč je tak jakoby WordPress nebezpečný, když se neupgradeuje? Tak to tam je tolik v těch pluginech nebo v tom jádře chyb? Jo, to asi budu odpovídat já. Honza WordPress moc nemá rád. A dělá Automatic. Víš, jako Automatic nestojí a nepadá jenom s WordPressem. Jo, to stojíme i na spoustě jiného kódu. Jako z mýho pohledu jako vývojáře je tam spousta bezpečnostních problémů, protože je to technologie, která jakoby umožní ty bezpečnostní problémy udělat. Třeba šablonovací systém není udělaný tak, že by to escapenul by default, ale musíš to escapenout sám a když to neescapeneš, tak máš bezpečnostní problém. Tak šablonovací systém je PHP, že jsou ty makra jednotlivý. Co se týče jinak bezpečnosti WordPressu, tak jádro je opravdu, jádro WordPressu, to, co se člověk stáhne a nainstaluje jako první, tak za mě opravdu tam jsou ty procesy už jenom toho vývoje a nějakých reakcí na bezpečnostní problémy nastavených správně, taky proto se stává, že vycházejí bezpečnostní aktualizace, které se automaticky nainstalují všem na jejich server, pak, když nepoužívají Git nebo SVN, když na to WordPress se rozhodne nešáhnout, protože předpokládá, že ten virtuální systém by měl mít jako větší právo. A to jádro samo o sobě bezpečný je, anebo se bezpečnostní chyby zalátají opravdu rychle. Ten tým, který se stará o bezpečnost, to je WordPress Security Team, tak ten opravdu na všechny podněty o případných nebezpečích opravdu reaguje hnedka, vydávají se bezpečnostní aktualizace. Co se týče pluginů, tak když je to nějaký velký plugin a je to velká bezpečnostní díra, jako se stalo třeba před půl rokem, tak dochází k automatické aktualizaci i tady těch velkých pluginů. To se potom koordinuje ta akce s vývojářema těch pluginů v rámci toho security týmu a udělá se i takováhle automatická aktualizace. Problém nastává s tím, že je to pořád PHP a plugin do WordPressu může napsat každý, protože WordPress je krásně připravený právě na to rozšiřování, je tam spoustu akcí, filtrů a je fakt jednoduchý napsat v PHP kód, což jako se PHP povedlo. PHP vlastně bylo vytvořený pro lidi, aby si mohli psát dynamické stránky. WordPress na tom staví trošku dál, že jim dal nějaký hotový framework, který je jednoduše hackovatelný a oni si své pluginy píšou. Ale právě třeba Honza zmiňoval escapování. To není problém jenom WordPressu, je to prostě problém i PHP a vlastně i v PHP člověk musí escapeovat a vědět, kterou proměnou může vypsat, v jakém kontextu a co tam zbývají. Jasně, ale když tohle řekneš vývojáři nete, tak se ti bude smát, že to dělá špatně. Protože mají šablonovací systém, ale mají šablonovací systém postavený nad šablonovacím systémem, protože PHP je šablonovací systém, oni se postavili nějaký další nad tím. Já myslím, že PHP už používá jako programovací jazyk, ne jako šablonovací. Ale bylo to jakoby kdy se mixoval kód. Viděl jsi ty dva zobáčky, ten zobáček s tím PHP a viděl jsi to zobáček a rovná se v těch dalších, to je pořád to se hodně jakoby odstraňuje, to už v podstatě se PHP skoro nepoužívá. Já ještě trošku jakoby k jinému tématu.
A to je, proč Matt není nadšený z Version Press. Já třeba u nás ve firmě my máme jakoby webové stránky na WordPressu. A on je to jako skvělý, že třeba máme blog, kde můžou lidi dávat příspěvky. Jenomže my děláme jednou za čas jakoby velký přepracování toho webu. Takže máme jakoby web vedle. A teď máme jako problém, že tady nám vznikají blogové články, komentáře k tomu. Ale my pracujeme na velké změně vedle. Jo? A tam ty komentáře nejsou. A my to jako nemůžeme takhle přepnout. A docela s tím jako bojujeme. Jo? A ten Version Press pro mě je taková jakoby skvělý nástroj, který umožňuje, že to prostě jako potom zmeržuju jako v Gitu. Proč tohle to jakoby není pro WordPress tak strašně důležitý, že by třeba do toho investovali nebo minimálně podpořili Version Press? Mně to přijde jako skvělá věc. Jako, no. Já se nemůžu mluvit za Matt Mullenweger. Já sám si říkal, že nebyla podpora nějaký investice nebo tohle to. Je otázka, v jaký době Borek Bernard, kterým opravdu fandím, projekt se mi líbí, pracuje na tom s velkým zápalem a teďka má velký plán, získal nějaké investice, ten Version Press bude dál rozvíjet, tak právě je otázka, v jaký chvíli za Matem přišel, s jakým návrhem, s jakým způsobem, tohle to vidíte dva. Tak možná, aby napsal něco lepšího, ty mu to tam pomůžeš podstrčit, jako říct, tady mám skvělý projekt. Je to prostě přijde jakoby dobrý. A já, jako, ještě jsem teda, přiznám se, ještě jsem si jako na ten Version Press nekoupil, ale jako říkám si prostě, že až to jako bude a bude to fungovat, tak to bude prostě pro firemní weby, který prostě se musí každý rok, jakoby to není jakoby úplně, že prostě jakmile se mění ta struktura nějak víc, jo, a to se dělá jako docela často, my to děláme každý dva roky, že docela přeházíme tu strukturu, upravíme ty texty, protože se to prostě jako mění. A není to tak, že jako vydám článek a postupně, a naopak nechci, aby bylo vidět to rozpracované. Tak v podstatě jako WordPress je skvělý, ale na tomhle nám prostě podporu nedává. Jako. Ne, že by na to dávali jiný redakční systémy jako lepší, ale jako by my s tím fakt bojujeme. Jako. No. Jasně, ale jako za mě jako Borek našel nějaký niche, který prostě lidi řešejí a řeší ho formou pluginu, což je naprosto korektní cesta jako ve světě WordPressu. No. Existují pluginy prakticky na cokoliv, co se člověk vzpomene, i na věc, která by do pluginu třeba ani v jiném systému ani nepřicházela v úvahu, ale dá se napsat plugin na všechno díky tomu, že WordPress má opravdu tu infrastrukturu na všechny ty rozšíření připravenou. Takže Borek s Version Pressem využívá naprosto korektní cestu, jak tu funkcionalitu k tomu dodat. A to, že to není v jádře WordPressu, jako v zásadě nic neznamená. Možná by to tomu projektu pomohlo, nebo začalo se používat víc. Zároveň by, nevím, jak by to vypadalo jinak, nebo proč by to tam mělo být, nemělo. I REST API se do jádra WordPressu dostávala dva roky. A nakonec se ukázalo, že zcela korektně, protože první návrh nebyl fakt dobrý a udržitelný do budoucna. Ten přepis potom to hodně zlepšil taky k tomu merge teďka jako dochází, že No každopádně tyhle problémy, které jsi jako popisoval ty, co máte s firemním webem, tak musí řešit přece i ty jako větší hráči, jako Time a Facebook a podobně. Time je prostě noviny, že oni vydávají články, hrnuje, oni nemají jakoby obsah, který přežívá dlouho. To je možná kontaktní stránka a objednejte si naše noviny, jako ten problém s tím, že by se měnil jako obsah. No, spíš jako, že vedle třeba budujou nový redesignovaný web, že jo? No, redesign je jako v pohodě, tam to, ale ta struktura, prostě ten obsah, když se mění struktura. Když měníš jakoby design, tak jenom namanaguješ jakoby zdrojáky toho WordPressu, ale my potřebujeme obsah prostě. Jako. Migrace dat je prostě jako vždycky jako problém a existuje spoustu různých nástrojů a přístupů, jak k tomu přistupovat. Já jsem se právě dostal ke své první remote work, o který jsme mluvili v minulém díle, tak, že jsem pomáhal migrovat data z nějakého Java CMSka právě do WordPressu a taky jsme prostě hledali nějaký způsoby, jak to tam dostat, že? A vlastně Version Press třeba ani neřeší tady ten detail, jako že nemůžem skrz něj dostat ten obsah z jiného CMSka do tohohle. A tady těch migrací fakt probíhá spoustu, ale ne na všechno je odpověď jenom Version Press. No, jasně. Když jako Borek to řekne hlasitě a teda, má pravdu. Já mám jiný use case. Máme plugin k tomuhle, co říkáš. My máme dokumentaci Flexibee, máme jako HTML stránky vedle. A my máme plugin pro WordPress, kde tam nahrajeme na ten server ten HTML stránky, značeme tlačítko a on v podstatě načte všechny ty články, porovná, který přidali, který zmizeli, který se přejmenovali a normálně updateuje články ve WordPressu, jako, ale to je prostě dokumentace, jo, že tam je to jednodušší,
ale to obsahovalo. Povídej, co jsi chtěl ty. Ne, dobrý, možná bychom se od toho trošku odpoutali, změnili téma. Teď nevím, jestli to děláš ty nebo ty, co jste říkal, že děláte nějaký performance review těch z těch větších zákazníků a performance testování. To budu já. Jak to tohle to konkrétně probíhá? Znamená to jenom jako revizi jakoby patchů nebo commitů, anebo jako i fakt performance testování? Tak my máme nějaký best practices, který by klienti tady těch velkých vývojáři klientů, který mají tady ty velké weby, měli dodržovat, protože máme bohaté zkušenosti s tím, co si lze dovolit, jaký dotaz do SQL, do databáze poslat. Mm-hmm. A takže my se snažíme během toho code review se podívat na to, co ten vývojář se snaží docílit. Dost pravděpodobně jsme to někdy předtím viděli, takže se podíváme, jestli to dělá tak, jak by se to dělat mělo. Případně ho upozorníme, že to, jak napsal tady tu funkci, tak vlastně vyústí tady v ten SQL dotaz, který prostě bude neefektivní. Takže ho požádáme o to, aby tam třeba přidal kešovací vrstvu, anebo modifikoval to volání tak, aby tam ten dotaz byl rychlejší. A potom se může stát, že tohle se třeba minem v tom code review, nebo je to něco, co jsme třeba ještě nesetkali, řekneme si, ono by to mohlo fungovat, tak to třeba pošneme do té produkce a tam proběhne ohromný load testing, protože ty stránky jsou opravdu navštěvovaný hojně, takže tam se projeví, jestli ty databázové servery se začnou potit nebo ne, a pak, když se začnou potit, tak nám zaklepe na rameno virtuálně někdo ze systémáků a upozorní nás, že takhle by to jako nešlo, a ukáže nám, který requesty vysejí v té frontě, který jsou pomalý, který tam dělají problémy, a zase hledáme, odkud přicházejí, proč jsou takhle postavený, jak to udělat jinak líp. Mm-hmm. Jinak máme třeba i problém, myslím, že nějaká stránka je pomalá, což se nemusí projevit v tom databázovém systému, a potom vlastně přichází nějaký testování toho, kde to visí, co je pomalý, který dotazy trvají trošku díl, a na to používáme, všichni máme nainstalovaný Xdebug na testovacích nebo vývojových serverech, takže používáme Xdebug a děláme klasicky tady to performance testování. Mm-hmm. Jasně. A ještě je tam asi jedna z nejčastějších jako technik je cacheování, že jo? Takže podobné asi záležitosti jsou, že tam, jak se říká, že si jenom několik zásadních problémů v programování, chyba o jedničku a invalidace cache. Jo, to jsou takový dva. Takže vlastně do tohohle asi i spadá i to, kdy to cacheování je prostě udělaný blbě, že jo, protože tam... Už jsem několikrát viděl, že se použije jiný klíč na přidávání a na čítání cache. To se prostě stane, že jo, jako to každý vývojář může někdy udělat. Moje zkušenost je taková, že když je blbě napsaná aplikace, tak cacheování to už nezachrání. Jako. To je spíš jen takový oddálení problému, jako, že se nestřelím do nohy hned, ale až za dvě minuty. Jako. Jasně, no. Já ještě možná trošku odbočím tomu předchozímu, co jsme natáčeli. Ty jsi se tady zmínil o tom, že děláte jednou ročně nějaké setkání, trošku odbíhám od WordPressu, setkání všech automatik, jak tomu říkáte, automatiků? Automaticians. Že se prostě sletíte na jedno místo a tam se vidíte, jaký to je? Jako pocit vidět ty lidi, se kterými spolupracuješ, že v životě se neviděl, nebo vidíš je jednou ročně? No my, kromě tady tohle Grand Meetupu, děláme ještě, že se ten malý tým spotká tak dvakrát ročně, takže my se vidíme tak jako třikrát do roka, pokud se nepotkáme na nějakých konferencích a podobně. Jaký to je? A ten Grand Meetup, to je intenzivní. Jo, jak to? No, protože všichni, protože mají radost, že se vidí, tak mají mnohem větší tendenci spolu komunikovat, než když třeba, když jsem dělal ve Skypeu a šli jsme na vánoční večírek, tak to bylo taky jako dobře, no, tak jdeme na vánoční večírek. A nebylo to tak intenzivní, že bychom tam se všema se museli pozdravit a říct, co se dělo a podobně. Když tam sletíme, tak tam všichni opravdu jako mají potřebu jako říct a poznat. Pro ty lidi opravdu znáš, jo? Znáš z té komunikace během roku, některý vidíš tamhle, že komitujou, tak se podíváš, co komitli, tamhle vidíš, že někdo řeší ten problém, tomu třeba s ním pomůžeš, ty lidi jako znáš a najednou vlastně tam máš všechny pohromadě a víš, že máš jenom týden na to a všichni jsou prostě, jako fakt ten proces toho najímání lidí musí být dobře nastavený, pro ty lidi jsou všichni úžasní, všichni jsou svým způsobem zajímaví, každý jiným způsobem.
a se všema si prostě chceš popovídat a my se chtějí povídat s tebou. Tam opravdu, já bych se třeba strašně rád zašil, ale vlastně dokud se nezavřu do svého pokoje, tak prostě nemůžu stát v koutě, protože tam budu stát minutu a najednou kolem mě bude hromada lidí. Ale tak to opravdu funguje, jako je to fakt jako super zážitek a je úplně něco jiného. A nemůže se říct, že je to třeba zahraniční kultura, protože tam jsou lidi z různých kultur a z celého světa. A v Čechách si tohle fakt nedokážu představit, jak by to fungovalo, ale tam prostě ty národnosti a ty kultury mezi sebou takhle komunikujou. Všichni komunikujou angličtinou, někdo perfektní britskou, někdo americkou, někdo má australský přízvuk. Pak je tam skupinka lidí, kteří mají takový ten krásný evropský mix úplně všeho. A stejně všichni komunikujeme anglicky, bavíme se o tématech, které třeba i nesouvisejí s prací. My se nemusíme bavit jen o práci. Tam je spoustu zajímavých témat, který chceme probírat a jak se setkáte. No. A na jak dlouho se schlítáte takhle? A to je teda čistě jako společenská záležitost, nebo se tam řeší prostě i pracovní věci, jako že se tam řeší nějaký jako směřování nebo takový ty věci, které se jako blbě... Velká část je společenská nebo různé aktivity a potom buď můžeme v tom zbytku času dělat nějaký projekt dohromady, že se v podstatě vytvoří jako malej tým, který se snaží něco vylepšit nebo něco naprogramovat nebo něco udělat. Nebo jsou tam hodně lekce, že přednáší se třeba právě pro happiness engineeri, kteří nejsou úplně tak jako chtějí se naučit třeba to CSS, tak lekce o CSS, nebo nějakým novým programovacím jazyku. Mm-hmm. No a nebo můžeme dělat svoji vlastní práci, pokud nechcem se účastnit. Což se silně nedoporučuje, člověk by se měl socializovat a zapojovat do věcí, které pravidelně nedělá. A jak jsem říkal, že tam je každý svým způsobem zajímavý a každý svým unikátním způsobem, tak to je třeba odražený i v takové tradici, která se tam vždycky dělá. A jak ta firma roste, tak je to čím dál tím větší problém, ale probíhají Flash Talks, což je vlastně pět minut. Pětiminutová řeč na naprosto volný téma, který se člověk předem připraví. Letos byla novinka, že jsme posílali dopředu slajdy, že vlastně jsme je nemohli dělat až na místě, takže člověk si to dopředu připravil. Někdo šel bez slajdů natvrdo, někdo si připravil slajdy, to svůj řeč si třeba vypiloval, protože není tolik fluent v angličtině a chtěl, aby to nějak vypadalo. A tam prostě lidi mluví o tom, co je zajímá, jako co oni chtějí říct, tam jim nikdo neřekne mluv o tomhle. Oni si opravdu vyberou své téma, který chtějí těm lidem sdělit, říct. To se zaznamenává, protože nestíháme to všechno navštívit, takže jsou záznamy, může se k tomu člověk vrátit, podívat se. A i ty Flash Talks někdy, každý to pojme jinak a někdo třeba i tím chce lidi něco naučit nebo jim říct nějaké své zkušenosti, z čeho on se poučil, aby to prostě předal dál. Je to fakt strašně neuvěřitelný a surrealistický zážitek pro mě. Já jsem byl strašně překvapený, co se vlastně najednou začalo dít, že jo. Byl jsem strašně daleko od domova, po strašně dlouhé cestě letadlem a najednou se tohle začalo odehrávat před očima. Mě připomíná Honza Štěrba o chlebu na Open Space. Jo, no. Akorát, že tam teda pravidelně nezvládáme ty naše sedmiminutovky, většinou to je čtvrthodinový. Já jsem měl hodinovou sedmiminutovku. No, tam to asi máte trošku tvrdějc, nastavený pravidla, hádám. Těch 400 lidí by nedovoluje tady v tom být nějak. 400 hodin videa. A ono to má zase něco do sebe, protože já třeba jako moje zkušenost z letoška, tak tam byla Mária, která mi dopředu řekla, měla Shannon přeložený, na jedné straně měla 4 minuty, 3 minuty, 2 minuty, 1 minuta a řekla mi, že jakmile tím začne zuřivě mávat, tak už prostě musím jako z toho pohody a vypadnout. A to prostě člověka jako i moc si neuvědomí, kolik toho, jak málo toho stihne říct za minutu, nebo jak moc a prostě ten čas plyne tak nějak jako divně a člověk říká... Nalineárně. Člověk řekne, jo, to jsem toho řekl dost, to stihnu celou tu Flash Talk, jako prostě jde až do konce. A najednou mu Mária mává tady tím před očima a on se poklonkuje z pódia, no. A ještě možná teda, když přejdeme zpátky k technickým věcem, WordPress jde na MySQLC. Používáte nějaký jakoby klony ty MySQLky, jako je třeba MariaDB nebo Percona, který jsou... Já to právě řečeno nevím, protože pro mě se i databáze chová hodně jako black box. Mm-hmm. A je to takový jako trochu jiný způsob, protože já jsem byl třeba zvyklý, že mám svoji vlastní devel databázi vždycky pro mě na můj vývoj. Mm-hmm. Nemáme vlastní devel databázi v automatiku. Teda ne to pro, na ne pro... Když uděláš chybu výběru klienta, tak jako paracáháš do cizí dat při vývoji.
No, jo. Fakt? Máme, na ty platby máme tabulky, které jsou jakoby pro sandbox, ale jsou v té, jako, jsou třeba na jiném serveru, ale jsou to, je to ten samý databázový cluster. Takže jo, jakoby, Dobře, a potom ještě ty říkal, že řešíš platby. Mm-hmm. A jakým způsobem, nebo co máte třeba za platební systémy? Mě by zajímalo, protože my teď startujeme takový jeden projektík tady a řešil jsem a přišlo mi to jako docela těžký jako z pohledu Čecha odhadnout. A co je třeba důležitý pro Američana nebo Angličana nebo takový vlastně národnosti, když má platit vlastně do cizí země? Jakoby otázka důvěry, třeba který ten platební systém jako zvolit, který třeba typy plateb, jak třeba velká averze proti vlastně platbě převodem, což třeba v Čechách je poměrně jako běžná věc. Nebo spíš jako jestli inklinujou platbě kartou. Máš na tady s tím vlastně nějaký názor? Světa platí kartou. Tak to je jediná reálná možnost, jako jak to rychle udělat. Jo? Prostě ty karty toho využili, že takováhle poptávka je, protože převod ti trvá 2 dny a ještě jako nejsi schopný napsat ani číslo banky. Automatik dlouho neměl tým, který by se staral jenom o platby, takže tam podporujeme platbu kartou přes PayPal, který jakoby není vidět pro uživatele, a potom máme PayPal Express. A to je všechno zatím. A připravujeme lokální platby pro Brazílii, protože tam je problém s tím, že nemají kreditky, které fungují mezinárodně. Ale jinak většina světa platí jenom kartou. Jo. Pokud pro nový startup bych rozhodně doporučil, aby nepoužívali PayPal. To by mě třeba, právě docela zajímalo. My třeba používáme v Prima Airport používáme Digital River a dneska se hodně používá třeba Stripe jako služba, kde ty v podstatě tam napíšeš tejhle tomu klientovi každý měsíc $5 strhnout. A on když potom přes tvý stránky zruší, tak ty řekneš tomu jako klientovi, ruším ten subscription. Což třeba u nás je docela vtipný, když ten člověk nejdřív si objedná $5, pak si objedná jakoby dalšího uživatele za $3 a pak za další $3, tak my také jako máme 3 subscripce, které se jako ruší a on ten Digital River to neměl úplně ideálně vyřešený. Ale u toho Stripe nevím, jak to. Stripe, jednak tady ten subscription režim má taky, ale nemusíš ho použít, pokud nechceš tam bez Stripe. Tak on je nejlepší, že? Protože tam jako nemusíš řešit ty platby, ono to jako je taky docela práce. Jakoby. Každý měsíc si vzpomenout, že zrovna v pondělí 1. máš vygenerovat jako tu fakturu. Mě by v tomhle ohledu právě ještě zajímala jako otázka důvěry, jo? Jestli ten Američan, když platí tou kreditkou, jestli jako, když tam neuvidí ten PayPal nebo ty Stripey, teď jak už jsou relativně známý, jestli jako bude mít a uvidí tam třeba nějakou lokální platební bránu, třeba naší banky, budou tam teda ty loga, Mastercard, Visa, tak jestli bude mít důvěru k tomu, že jako přes tohle jako zaplatí. Nebo jestli je lepší pro ten startup prostě jít do těchto zavedených jako služeb? Co já vím, jako tak je rozdíl mezi platební a kreditní kartou, kdy u kreditní karty vlastně obchodník sahá na peníze banky, která vlastně to potom naúčtuje klientovi a ta banka je bitá na tom, když dojde k nějakému zneužití té karty, přičemž tam ten zákazník má jenom nějakou spoluúčast na tom, že tu kartu třeba vystavil nějakému nebezpečí nebo tahle. Ale když se to právě jako podchytí čas, ta banka to podchytí, protože chytá svoje peníze, ne klientovi, tak ta účast je třeba menší a takhle, když ten klient spolupracuje s tou bankou. Takže tady já bych se třeba nebál, já něco ukazuju nějaký reální nasazení. Američani rozhodně nemají problém s tím, že by se báli někde platit. Jasně, Američani ne, ale vy prodáváte do celého světa a když vezmeme třeba jiný státy jako Evropské unie nebo prostě i třeba Indii nebo tak, jak to tam? Máš nějaké informace z těchto jako částí U nás je to tak, že ten formulář na zadávání kreditky je na našich stránkách pod naší doménou a nikdy s tím žádný problém se nezaznamenal. Já možná můžu říct, jakou zkušenosti u nás většinou lidem je to jedno, protože prostě platí pár dolarů. Jako. Když to platí, bych platil třeba $1,000, tak budíš, ale $5, $10, to jsou jakoby drobný, takže s tím problémy nemá. Jo. I když je to třeba, když my máme třeba Prima Air a platila se to jako firma z Česka, jediný, kdo s tím měl problém, byla několik, nebo asi jedna německá firma, která když se dověděla, že to je z Česka, tak vypověděli tu službu, že ji nechtějí. Ale to bylo z jiných asi důvodů než... Ne, bylo to kvůli Česku. Jako. No, ale zrovna německá ekonomika si hodně hlídá to, že berou služby, které jsou jako německý, takže ne, já bych si ne, kdyby to bylo francouzský, tak jim to nevadí. Ale to byla jakoby výjimka, to je jako spíš vtipná ta. Takže u nás se ty lidi moc nebojí, pokud je to nějakou takovouhle zavereženou službu, ono tam jsou jedna věc jako zneužití karty a druhá věc je, že nedostanou, co jsem si objednal. A u těch pár dolarů je to těm lidem jedno, že nedostanou, co si objednali a to zneužití karty samozřejmě, jakoby, když vyplňují cizí web, tam, to právě, tak se bojím toho, že oni tam jako uloží to jméno, heslo a přece jenom toho Stripe, PayPalu si člověk říká, že to má asi líp zabezpečený. Jako.
Honza, to bude vidět, ale my o tom teď nabízíme třeba jako refundaci klientům celkem velkoryse. Takže tam jako dochází k tomu plnutí peněz s oběma směry a vlastně ty uživatelé, když jako nedostanou to, co si zaplatili, tak dostanou ty peníze zpátky. A takový jako zase pravidlo, který tam máme mezi těma happiness engineerama, je, že spíš ty peníze dáme, než aby jsme tlačili na to, že je nedáme. Takže no. jako se fakt snažíme vyplatit vždycky. Protože tohle musíme dělat, protože tím, jak Američani jsou zvyklí, že když s něčím nesouhlasí, tak řeknou bance, tady s tímhle nesouhlasím a banka nám to strhne a ještě nám dá pokutu za to, že nám to musela strhnout, tam vlastně ten chargeback. Jo, tam takže ten. Všechny tady tyhle pravidla jsou hlavně daný, protože jednak se snažíme být jako milí k uživatelům, ale taky všechno, děláme všechno pro to, aby nebyl žádný chargeback. Mm-hmm. No a ještě tam je poměrně velká oblast daní, hlavně třeba v té Evropské unii, že jo, teď nám zavedli, to bylo na začátku tohohle roku, kdy se prodávají jakoby služby nehmotné po internetu, tak tam je potřeba započítávat DPH vlastně toho člověka, vlastně odkud to kupuje, jo. To třeba ten Digital River řeší, jako my jsme to taky řešili a prostě Digital River si to řeší sám, jo. Protože to fakt je hrozný problém, jako to je prostě Evropská unie má 27 států nebo kolik, no. Každá má jiný DPH, každý, někde to patří do zvýšený, někde do snížený, někde do střední, někde do druhý zvýšený, do druhý snížený a je to fakt strašný problém. Takže nejlepší je jakoby u startupu využít službu jako ten Digital River, který to prostě za tebe vyřeší. Jinak je to fakt hrozná problém. Vy se to řešíte sami asi. Naše právní oddělení si myslí, že to zatím není problém. No, vy nejste plátci DPH v Evropské unii. Přesně tak. Ale já nevím, jaký jako některé firmy jsou plátci DPH v Evropské unii, je možné, že vás jako Evropa donutí, nebo Evropská unie, že budete muset být plátci a pak to budete muset. Když zákazník chce vidět, kolik zaplatil DPH, tak my mu vystavíme účtenku, na které je, že zaplatil 0 DPH. A zatím to vždycky prošlo. Tam to hodně jako... A podobné věci jako na jiných koutech světa jsou nebo nejsou jako podobné výmysly, jako máme tady v Evropské unii? Já mám pocit, že Automatic je strašně jakoby hip firma, co se týče právních záležitostí a že se snaží ignorovat co nejvíc právních blbostí, co jde. To je nejlepší. Takže nevím. Dobře, tak jo. Tak jo, možná jsme asi... Asi jsme vyčerpali úplně všechno. Vyčerpali jsme téma, vyčerpali jsme nás. Jo. Děkujeme moc krát za rozhovor. Oba dva ty díly byly pro nás jako moc přínosný. Hmm. Takže doufám, že se vám bude dařit stejně jako doteď a bude ten WordPress na polovině internetu. Ještě bych chtěl poprosit naše posluchače, abyste nám dávali zpětnou vazbu, abyste nám posílali dotazy, případně tipy, co vylepšit, protože ta zpětná vazba je pro nás hodně důležitá. A tímto, touto cestou taky děkujeme Dagimu a Danu Šimkovi, kteří byli jedni z prvních flaštovek a byl to pro nás velmi užitečný feedback. Jo. Takže díky. Já ještě musím poděkovat Forestu, že jsme mohli tady natáčet a pak firmě Flamesight, že nám pomáhá s technikou. Díky. Tak jo, ahoj. Ahoj.